Pixelot je vlastně projekt, který dává dohromady lidi a umělce, kteří chtějí tvořit zajímavé projekty, především v rámci webových stránek a vizuálních identit. Ale je pravda, že třeba zrovna ten vizuál vašich webovek je takový hodně specifický, že to zase úplně tolik firem nemá. Tudíž to vlastně vypadá všechno stejně. Jo? Všechny ty firmy mají ty webovky stejný, jednoduchý, tím neříkám, že je to špatně. Využíváte teď populární nástroje vlastně umělé inteligence? No 100% musíme. Člověk píše právě to, že to AI je důležité používat pro to, co člověk nechce dělat. Mm-hmm. A v čem mu vlastně ušetří práci. Krásný dobrý den, milí posluchači, jsme zpět po mém boku a tentokrát po pravém boku, což je velká změna, je Raduš. Ahoj. Čau, Raduš. A dnes tady máme dva hosty. Jedním je Tomáš, druhým je David ze startupu nebo z projektu Pixelot. Vítáme vás tady u nás v podcastu. Díky, ahoj. Čau, ahoj, ahoj. Na začátek. Budeme si tykat? Jsme si to neřekli určitě před můžeme. Podcastem. To bude super. To mnohem jednodušší. Paráda, tak jo. Abych to nějakým způsobem teda započala tady ten podcast, tak jak je naším zvykem, tak vy budete mít za úkol vypičovat svůj projekt do 30 sekund. To je naším oblíbeným zvykem, takže kdo bude... Vypadá to na Tomáš. Dobře, vypadá to na mě, ale... David ukazuje na Tomáše, tak... Já to když tak doplním potom 5 vteřinově. No, stačí nějak krátce a potom... No 30 sekund, jo, to poraď si. Ty bláho. Tak jo, tak pojď do toho. Dobře, takže Pixelot je vlastně projekt, který dává dohromady lidi a umělce, kteří chtějí tvořit zajímavé projekty, především v rámci webových stránek a vizuálních identit. Naším úkolem je vlastně pomáhat firmám a zaběhlým firmám a začínajícím firmám rozjet podnikání v dnešní době a především teďko po té pandemii, protože tam máme asi nejvíc klientely. Super. Stačí to? Určitě, určitě. Tak já doplním tě o těch pár vteřin, tam šlo o to, že jak to máš zmiňovat, tak nejsou to, jsou to jedinci, jsou to firmy, spíš chceme opravdu malé firmy nebo maximálně střední, ale nedokážu říct do kolika jakoby zaměstnanců, ale je to opravdu o tom, že často to jsou jedinci, kteří prostě potřebují ten svůj produkt, službu, nějak jako dostat prostě do toho éteru, webové stránky a tak dále, aby byli vidět. OK. Mm-hmm. No a jak to vlastně všechno začalo? Jak vy dva jste se, co se týče podnikání, dali dohromady? Jaká byla ta cesta k tomu a co vás tomu vedlo, že jste si řekli, že založíte Pixelot? No, dáme si nějaký signál, kdo má mluvit? Tak já se to ujmu. Tak my jsme se vlastně ještě s třetím kolegou, tím zdravíme teda Vojtěcha Galu. Zdravíme. S tím vlastně jsem se já se s ním znám už dlouhodobě, je to vlastně ajťák, který měl ten nápad a měl spoustu známých, který vlastně přišli na to, že potřebují webové stránky nějakým způsobem, ale nikdy to jako nekončilo u těch webových stránkách, protože vlastně webovky se nedají dělat bez nějaký vizuální identity a spoustu těch firm vlastně nebo těch podnikatelů nemělo ani představu vlastně, co to obnáší dostat se do toho digitálního jako prostředí, že to logo je třeba jako úplně ten základ. Takže vlastně přišel s nápadem, že bychom mohli pro tyhle ty známí začít dělat webové stránky. Byly to především nějaký jako různý mechanici a různě lidi, kteří dělali třeba i reklamu jako PPCčka a takhle. Tak potřebovali se nějak jako zviditelnit, měli sociální sítě, ale to vlastně nestačilo. Začali jsme teda přemýšlet nad tím, jak jako začít dělat webové stránky, aby nás to jako nestálo nějak moc času, co se týká našeho jako pracovního nasazení, protože jsme potřebovali to dostat jako rychle k těm zákazníkům. Takže jsme si nejdřív jsme zkoušeli vlastně programovat weby, což tady určitě dělá jako spoustu firem, ale ve výsledku tyhle malé podniky a tyhle malí živnostníci, tak na ně to jako bylo moc drahý, za druhý to jako tam musela být nějaká jako domluva jako dlouhodobá a na to mají čas velký firmy, protože si na to můžou vyhradit jako člověka. Tady tím, že se jako musí jednat přímo s tím majitelem většinou, tak pro ně to bylo nákladné. Druhá jako varianta jsou klasicky šablonové weby,
což zase ale pro spoustu lidí není to, co hledají. Jo? A i spoustu firm jako půjde cestou jako co nejlevnější. A ty šablony vlastně jako nenabízí to, co ten klient chce. Takže to byl takový ten střed a my jsme jako nějakým způsobem tady nenašli, až na pár jako studentů, kteří to dělali jako volnočasově, nenašli firmu, která by to vlastně dělala pro tyhle ty malý podniky. Jo, takže my jsme vlastně se rozhodli teda, že půjdeme cestou WordPressu, což je vlastně open source a vlastně zjistili jsme, že v té době tak nějak jako bylo malý povědomí o Elementoru, což je vlastně jako builder, díky kterému ty weby můžeme tvořit na míru. No, začali se nám jako spoustu jako klientů, začali jsme mít jako až moc té práce, takže jsem jako začal si říkat, že já už jako nedávám třeba tu grafiku dělat ještě a zároveň ten web. No a s Davidem vlastně jsme se poznali ve firmě, kde jsme dělali jenom vizuály webu pro obce, pro města a tudíž jsme měli jako velkou praxi, co se týká přístupnosti, protože spoustu těch webů pro obce, pro města tak má, jak už od Evropské unie, tak od našeho státu, tak má spoustu jako pravidel, co musí splňovat, ať už je to pro zrakově postižený nebo takovýhle to, takovýhle jako vychytávky. Tak jsem oslovil Davida, protože ten tam vlastně figuroval jako hlavní grafik, aby se k nám přidal a nakonec z toho byl dlouhý projekt, dlouhá cesta za nějakým naším vizuálem udělat si nějaký profil našeho klasického zákazníka a z toho potom vzniknul Pixelot. Mm-hmm. Jak dlouho jste jste na trhu? Teďko, když vemu i to, jak dlouho jsme dělali jako ten náš vizuál, tak teď je to čtvrtým rokem. Mm-hmm. To trošku objasníme, že ten vizuál dělali skoro rok, jo, protože sice jsme grafici, ale nedokázali jsme se úplně jako říct si, co chceme. Nebo takhle dokázali, ale pokaždé, když se nám to líbilo, tak jsme přišli s něčím jiným, novým. No a vlastně fakt to trvalo rok. To samozřejmě nechci říct, jako aby zákazníci věděli, nebo si mysleli, že rok bude trvat budovat tu značku. To ne. To prostě bylo naše trošičku i... A nejhorší domluva je prostě dvou grafiků no. Jako na jednotném vizuálu prostě. No celkově asi spolupráce dvou grafiků ve stejném oboru, tak narazili jste třeba na nějaký problémy mezi vámi? No právě já si osobně myslím, že to naopak funguje, protože máme podobný jako styl, líbí se nám podobné věci, máme podobné koníčky a tak dále, takže vlastně spíš se doplňujeme. A naopak, když to mi řekne, zkus třeba tohle, tak já to vyzkouším a často to funguje. Jo. Mm-hmm. Jako, problém je akorát, že jsme oba hrozně detailisti, takže prostě... Když jeden, jsou nejhorší. Tak, když jeden našel malinkou chybku, tak i druhý ji opravil, ale našel zase jinou. Ale je pravda, že třeba zrovna ten vizuál vašich webovek je takový hodně specifický, že to zase to úplně tolik firem nemá. To byl jako cíl, protože my jsme vlastně právě chtěli ukázat i tu kreativitu a i jak to Tomáš říkal na začátku, když při tom představení, tak vlastně my jsme přímo oslovili člověka, který nám ty pixelartové věci nakreslil, protože my jsme se do toho nejdřív chtěli pustit sami. Jenže to by trval další rok. Jo, takže my jsme to chtěli opravdu, že jsme si dali nějakou deadline, kde jsme řekli, my to chceme do tehdy a tehdy spustit. Vlastně oslovili jsme vlastně lidi i na ty texty, tam jsme se vlastně tenkrát, no nedávno vlastně trošičku i spálili. Nebylo to úplně ideální, a protože ono nejde jenom o vizuál, ale i o ten tón, jakým chcete vlastně oslovit nebo mluvit tomu zákazníkovi, to jestli jste četli ty webové stránky, tak máme tam nádech takového toho středověký mluvy a tak dále. Tak vy tam máte vlastně jenom, že toto skáčou obrázek, který mě teda připomněl Prince of Persia a nevím, jestli to je z toho přímo, nebo prostě je to jenom jako nějaká inspirace. Ne, je to originál, ale byl to cíl. Začnu si zapisovat, po kolikátý slyšíme Prince of Persia. To jsou ty devadesátkový děti prostě, to jako poznají, no. To je přesně ono, právě. To jsme chtěli zacílit, takže se to povedlo, to jsme rádi. No, tak to je super. Jo, my jsme právě chtěli jít vlastně původně tou cestou, že udělali jsme si ten profil toho zákazníka a to prvotní bylo, že my jsme došli k tomu, že naši zákazníci jsou lidi se zaběhnutou firmou, který si vlastně neví, jak si vybrat někoho, kdo jim vlastně pomůže s tím vizuálem, s těma webovkama. A
všechny ty firmy, tím nechci teda samozřejmě házet jako všechno do jednoho pytle, ale všechno to vlastně i my jsme k tomu vlastně pomalu začali docházet a pak jsme si řekli jako stop, tak je to, že docházíte k tomu, že vlastně ta jednoduchost tak a konzistentnost dojde k tomu, že to co nejvíc osekáte a tudíž to vlastně vypadá všechno stejně. Jo? Všechny ty firmy mají ty webovky stejný, jednoduchý, tím neříkám, že je to špatně, ale prostě ta naše klientela nebo ty lidi přesně tohleto jako hrozně ocenili, řekli, že to vypadá hrozně kreativně a kolikrát řekli, že se jim úplně jako, že měli nostalgický nával, že prostě si pamatujou ty pixelartové hry a jenom kvůli tomu jako nás kontaktovali a chtějí se jako poptat, co pro ně jako můžeme udělat. Mm-hmm. Není to taková ta sterilní grafika, jo, kdy prostě si lidi myslí, že to je korporát, já tam přijdu, vrhnou se na mě tři lidi, budou se mě ptát na věci, kterým já nerozumím, nebudu jim dokázat odpovědět. My chceme prostě být taky ty střícnější, aby prostě se ty lidi nebáli. A vlastně možná i tohle z toho, že tohle si pamatujou, taky může oslovit a vlastně řeknou si, jo, teď to může být pohoda, může to být hra. Jo. Mm-hmm. Kolik vás teďka teda je ve firmě? Teď jsme tři. Takhle. Tři. Zvládáte to? Zatím jo. V pohodě. Jo, chtěla jsem se zeptat, jak jste se dostali celkově k podnikání? Byl to, protože jste teda říkali, že jste pracovali společně, jsem to správně pochopila. Jak jste se teda dostali k tomu, že jste se rozhodli, že chcete podnikat? Tak. Je takhle, to je spíš otázka, jako že chceme založit ten Pixelot, a nebo, protože ten oba dva živnost už máme docela dlouho. Jo, takhle, takže jste nebyli zaměstnaný. Já jsem zaměstnaný jako nebyl, nikdy já jsem vlastně vystudoval, nebo nedostudoval jsem vysokou školu a studoval jsem jakože historii. To se v tom samozřejmě taky jako lehce odrazilo. Už je nám to jasnější. Takže já jsem studoval historii s tím, že tu historii jsem studoval ty tři roky a už v té době vlastně jsem tak nějak jako podnikal na různé jako smlouvy, protože jsem ještě jako nebyl ani rozhodnutý, jestli půjdu do OSVČ. Po škole mi jako bylo jasné, že úplně vstávání není úplně jako můj šálek kávy, takže jsem šel rovnou do OSVČ a rovnou jsme začali vlastně nějakým způsobem jsem začal rovnou dělat ty webovky, jako nějaký ty jednoduchý webovky, ty programované webovky, ale neměl jsem tam jako žádnou tu myšlenku, žádný ten cíl úplně. A potom právě díky Vojtěchovi a vlastně Davidovi jsme teda dali nějakým způsobem si to jako dokupy a hodně systematicky jsme začali jako nějak spolupracovat a ty projekty dávat dohromady. Mm-hmm. Ono vlastně díky tomu jsme začali tomu dávat i hlavu a patu. Jo. Určitě přesně, jak jsme říkali o tom, že jsme si určili tu personu, koho chceme oslovit, jak je chceme oslovit, z toho vznikla vlastně i ta značka nějakým způsobem. A začali jsme vlastně vytvářet ten web. Teď nám vlastně pomáhá i tady se sociálníma sítěma, taky ze sítky Kuba. Takže vlastně díky tomu vlastně teď jsme rozjeli i Facebook, zkusili jsme i placenou reklamu docela. Funguje nebo začala fungovat, takže se dostáváme i k tomuhle z tomu jako tématu, ale myslím si, že jakoby spíš to rozhodnutí bylo takový, že jsme si řekli, že by to bylo fajn jako opravdu, aby jsme, my jsme nejdřív to chtěli mít nevyloženě jako firmu, ale jako, že jsme uskupení, jo, že jsme parta lidí a že jsme schopní prostě jakoby zařídit víc věcí. Nejenom jako, protože já jsem měl problém vždycky, že jsem byl jenom grafik. Já jsem nikdy neprogramoval, takže vždycky já jsem dost klientů prostě řekl a uděláte to komplet a říkám, ne, nejsem bohužel schopný. Takže takhle vlastně jsme se všichni doplnili a jsme schopni jako poskytnout ten full service, a což jako, prostě jako by to klíčové, co ty zákazníci jako ocení. Mě by určitě ještě zajímalo, jak jste vlastně zmínili, protože vy máte přesně specifický ten tone of voice. Jak jste na tom pracovali? Jak ten průběh mě hrozně zajímá? Jestli opravdu rovnou jste přišli s tím, že chcete jít tady tím směrem, toho trošku historična, anebo jak to jako vzniklo? A nehledě na to, že potom kromě tady toho, tak vlastně třeba i ten samotný font toho písma, že jo? Všichni jdou cestou toho zjednodušování, bezpadková forma prostě toho fontu, aby se to dobře četlo. Přece jenom, že od toho rozpixelování, tak se třeba trošku hůř, nebo není to prostě tak jako jasný. Není to přístupný, no úplně. Přesně tak. 100% tak. A mně se líbilo, že jsem viděl vlastně váš podcast, kdy jste poukazoval na ty trendy 2024. Hned mi to napadlo. My jsme se tomu hrozně jako zasmáli, protože jsme říkali, no my jsme to náhodně trefili. Ale bylo to o tom, že byl to spíš vývoj, to nebylo o tom, že bychom chtěli být trendy. Opravdu hodně lidí řeklo, že se to špatně čte. My jsme řekli, no ale jako přečet to, že jo.
Jo, tak jako pokud umíš číst, tak to přečteš. Ne, opravdu, jako, ale ono to v tu chvíli zase je super v této úspěchaní době to toho člověka jako donutí trošičku zpomalit. No tak holce zase, a ještě jak je v tom ten tam mluvá, tak vlastně jakoby musí víc přemýšlet a díky tomu možná i ten obsah jako líp vstřeba. I když se to neuvědomí, tak jako podvědomě. Cíl to úplně nebyl teda, ale nám se to jako na rovinu, my jsme si chtěli asi vyzkoušet, jako jak se tvoří fond, jo, takže, takže jsme si vytvořili vlastní fond a nebylo to zase až tak ku podivu těžký. No a jak jsme se dostali k tomu, no tak ty koníčky máme podobný, historie nás baví. Oni tam bylo spousta jakoby nejdřív na začátku různých témat, ale k tomu jsme se nějak dostali, už ani nevím úplně přesně, jestli jsme si řekli merlinovský, že to bude, nebo jako artušovská doba, no my jsme nebo vlastně rytíři, historie, fantazie, to už si nepamatuju úplně přesně. My jsme vlastně lehce vycházeli vlastně taky z toho, že máme jako v barádi dračí doupě. Takže to jako je tak, RPGčka nebo tak, jako taky deskovky, myslím, jako nejenom RPGčka jako na počítači. Jo, a vlastně, jak se tady, jak právě David předně zmiňoval, to jako uskupování, my jako se snažíme ty lidi dávat dohromady právě jako i markeťáky a prostě lidi, kteří ne, že by neměli úplně jako, že by nechtěli být pod Pixelotem, ale jako máme spoustu lidí, co s náma chtějí jako spolupracovat, ale chtějí si tvořit vlastně jako značku. A ta myšlenka je i na úvodu vlastně toho našeho webu a toho našeho projektu je, že jsme rytíři kulatýho stolu. A tím je právě myšleno to, že stejně jako v artužovské legendě, tak každý vlastně ten rytíř vlastně přináší nějaký to svoje know-how a to my jsme vlastně chtěli tady nějakým způsobem naznačit a dát jako dohromady a ten kulatý stůl je jako metafora hlavně pro ty zákazníky, kdy máme vlastně zkušenost od jiných jako firem, co my jsme jako měli jako možnost vidět, kdy to kolikrát vypadá pro toho zákazníka jako, že není jako rovnej si s tím prodávajícím nebo s tím, co nabízí nějakou službu a vlastně z něj ty lidi jako dělají jako, hlupáka, ne, jako nechci říkat úplně hlupáka, ale prostě jako ten klient se většinou cítí jako nekomfortně a vůbec jako, jako může koupit zajíce v pytli. My tam prostě jsme chtěli co nejvíc jako, jako s tím klientem, když se setkáme, tak prostě co nejvíc si s ním jako popovídat, přátelská forma, něco jako tady prostě a jenom říct mu vlastně, co mu můžeme nabídnout a pak ho do ničeho nenutit a říct mu prostě, hejte, ozvěte se nám, jestli jako se vám líbí náš přístup hlavně a vyzkoušejte si to, když prostě budete spokojen, tak můžeme prostě spolupracovat dál. To se osvědčilo, prostě opravdu ty lidi na to slyší a jsou rádi, že prostě s nima mluvíte jako s lidma, ne jako, že vám půlku nerozumí, všechno odkejvou, zaplatí za to balík a pak nejsou spokojený, no. Ale už se vlastně stydí to vlastně přiznat, protože už něco podepsali, zaplatili to, je to takový. To je super přístup. Už jsme to tady trochu načali určitě. Co vás vlastně odlišuje od konkurence, protože takových firem jako vy, takových studií je dost, a zvlášť teď, nebo respektive po covidu. A tak co je takový to hlavní, co si myslíte, že vás odlišuje? Už jsme to tady asi nakousli. Tak za mě ten přístup, no, jako jak přistupujeme k těm zákazníkům, ale možná je to, co nabízíme. My se snažíme jakoby nabízet komplet. Už to zaznělo právě na začátku, že webovky samozřejmě uděláme, ale pokud není ten vizuál, tak neosloví, nebo nemusí oslovit. A můžeme se snažit sebe víc, nebo naopak. To se nám stalo právě třeba u Dezinsekty, kdy prostě oni nám dopředu řekli, že prostě na co jsou zákazníci zvyklí a že to nechtějí měnit. Tak už s tím jsme takhle k tomu přistupovali a ten web je dělaný tak, aby zachoval nějakou tradici jo, a vlastně fungoval. A jo, nikdy by jim řekli, ne, to je špatně, to musíte celý změnit. Ne, to zase to se taky nemyslím, že je úplně jako dobrý přístup. No. Takže fakt ten přístup. Mě ještě určitě zajímá, protože vlastně Tomáš říkal, že jste jako rytíři u kulatýho stolu, tak ještě z toho druhého pohledu, jasně, zákazník je jedna věc, ale vy vlastně dáváte teda příležitosti, jestli jsem to dobře pochopila, i třeba nějakým dalším markeťákům a dalším jakoby umělcům, vlastně to zaznělo na začátku. Tak jak funguje tady ta spolupráce? Vlastně tam je jako důležitý si říct, že vlastně my zatím nejsme jako firma, nejsme vlastně SROčko, zatím to funguje a i ta myšlenka taková byla, že je to na bázi spolupráce OSVČ. Ona tady dřív vlastně stát umožňoval nějakou spolupráci OSVČ, to se zrušilo a
nám by jako v tomhle případě by nám vlastně tenhle formát vyhovoval, takže my jsme to chtěli nějakým způsobem jako vrátit po svým a ta spolupráce vlastně funguje teďko, funguje tak, že například máme jako specialistu přes SEO, kterýho normální firma by, kdyby to byl externista, jenom doporučila. My vyloženě to za ně jako všechno vyjednáme, spojíme ho s klientem a ten vlastně podnikatel nebo ten OSVČ vlastně, ten SEO specialista, tak od nás má jenom připravenou jako formu, vizuální formu faktury, kam si jenom vyplní sám sebe a furt pro toho zákazníka to vypadá, jako kdyby jsme to dělali my, ale my to vlastně jako děláme, ale my jsme mu jako spíš zpřístupnili toho člověka, protože on by potom jako mohl najít někoho jiného, ten by mu řekl, ať se to celý jako předělá podle něj, takže nám se osvědčilo tohleto, protože právě zrovna po tom covidu spoustu lidí a v tom digitálním hlavně světě, ať už jsou to SEO, marketáci, tak opouští ty velké firmy a snaží se jako jet sami na sebe. Je to vlastně cowork. V zásadě. V zásadě jo. V zásadě prostě co nejvíc navázat tu spolupráci, aby klient prostě nemusel hledat, tamhle si nechám udělat SEO, tamhle si nechám udělat webovky, tamhle vizuál. Jo, jsou tady firmy vlastně marketingový, který jako nabízí ten komplet. Ale to jsou taky ty větší hráči. Tak, přesně. Jejich klientela prostě nejsou ty malý střední podniky. Pro ně jsou prostě weby za x stovek tisíc a tohle to pro ně prostě není. Jenom doplně takovou drobnost, to se nemusí týkat jenom toho digitálu, to může být například, kdyby zákazník chtěl polep auta, tak vlastně mu zařídíme i firmu, která mu to auto polepí. Jo, že nejde jenom o ten digitál, ale vlastně víceméně dá se říct full service, ale... Takový komplexní služby. No, přesně tak, nebo nechávali jsme se i fotit, jo, takže vlastně můžeme doporučit fotografa a tak dále, takže... Super, takže je to všechno o tom klientovi. Vlastně on často nemusí ani vědět, co jako chce, nebo co by chtěl vůbec, jo, takže jde o toho s ním vlastně seznámit, jaký jsou možnosti, no a pak už se vybere. Takže i takovou tu poradenskou prostě činnost ano, zvládnete. Ano, dá se říct, že 100% musíme. Jo, musíte. Ty jo, teďka jsem měla otázku v hlavě, ale mě vypadla. To vypadá tak důležitě teď. Teď jsem měla hlavě otázku. No, co jsem chtěla? No, napadá ti něco? Vrátíme se k tomu Prince of Persia. Využíváte teď populární nástroje vlastně umělé inteligence? No, 100% musíme. Nebo musíte. Myslím si, že každý asi musí. Naopak jsme to třeba využívali pro ty texty trošičku, jsme si samozřejmě nechávali pomoct. Kde jsou nějaký vaše oblíbený? No, tak já teda nejvíc používám Gemini od Google. Fakt jo, tak to je, není úplně tak častá odpověď. Na GPT klasika asi. Klasika. Ale určitě vůbec jako nepoužívám pro generování obrázků. Jediný, co zkouším, tak je Firefly, to je od Adobe, ale já v tom prostě vidím jakoby tu etickou, takový tu etiku, že úplně se mi to nelíbí, jo. Nejenom kvůli tomu, že to moje práce, ale prostě cvičí to, že ona i na mrtvých umělcích, jo. Což mi taky nepřijde jako dobře. A i to samý s hudbou. Aha. Takže jako proto, aby mi to pomáhalo s textama, s mailama, nebo dám příklad, vytvoř mi jídelníček na týden zdravej, tak jako proč ne? To už je zase asi na jiný podcast, protože to je hodně, hodně propíraný téma. A když jsme u toho AI, tak teďka spousta nástrojů, která se používá na weby, vlastně na tvorbu webu, tak co říkáte třeba na Webflow nebo na Framer, ne, bere vám to práci? Protože mně přijde, že teďka právě ty menší podnikatelé spíš si to chtějí udělat sami a využijou právě těch webových nástrojů, který to za ně v podstatě udělají, protože tam vlastně ty šablony už jsou opravdu profesionální a vypadají hezky. Tak není to pro vás nevýhoda? No, zatím jsme se jako s ním nesetkali, ale od kolegů jako máme dost jako připomínek nebo jako situací, kdy si klient to jako vytvoří. Tím neříkám, že jako ty nástroje jsou nějak jako omezující, ale často se stává, že oni si to tam jako vytvoří a stejně jdou za tím grafikem, aby to ještě předělal podle nich, což je vlastně víc práce, že jo. On ten Elementor, který my třeba používáme pro WordPress, tak on už je tady jako delší dobu, tam je taky integrovaná umělá inteligence. On stojí nějaký poplatek roční, ale jde o to, že je to to samý. Nicméně my se, když vlastně weby
u nás ty klienti, kolikrát jako jejich první myšlenka je, že ty weby si chtějí spravovat sami. Jo, my jim ukážeme ten Elementor a oni jako řeknou, helejte, spravíte to za nás, protože my vlastně, jako oni zjistí, že tím, jak my jsme zaměřeni hlavně na ten vizuál a na to, jak to má jako vypadat, tak ono napíšete vlastně blbej řádek navíc a ono se to celý rozhodí. Jo, mm-hmm. A ty klienti, kteří jdou za náma a proto i ten náš vizuál je takhle jiný, tak už jako tuší, že vlastně ten vizuál bude ne jako neměnej, ale každou jako změnu, kterou tam budou chtít dopsat, například nějaký certifikát nebo něco, tak s náma budou muset jako konzultovat, jestli kam ho dopsat, jak ho tam dopsat, jakou velikost písma můžou jako použít. A oni potom vlastně jsou tak jako, většinou z těch webů jsou jako relativně jako spokojení, že pak nás právě jako osloví a chtějí tu spolupráci dál na různých dokumentech, protože jako mají to ponětí, že vlastně asi víme, jak jako co má jako kde bejt a tím pádem ty spolupráce, že to nekončí jenom u toho webu nebo jenom u toho loga. Jo? Chtějí prostě spolupracovat dál právě, protože je ta spolupráce konzistentní. Můžu doplnit? Určitě. Já si osobně myslím, jako, že ty šablony vždycky zůstanou šablonama. Chtě nechtě, můžou být sebehezčí a když potom tu šablonu, která je udělaná hezky, naplníte něčím, co úplně není hezký, tak většinou z toho vznikne nějaký paskvil. Je to jo, tak. Jo, takže prostě já jsem viděl... No, z vlastní zkušenosti. Jo, takže ono a potom zároveň tím nechci teď nikoho urazit, ale myslím si, že prostě ten grafik je přece jenom profesionál a dokáže to sladit. AI asi to nějakým způsobem dokáže taky, jsou to stále algoritmy, jo. Když si vezmete i v umění, že jo, když geometricky načrtnete střed, tak v reálu ten optický střed je jinde. Takže to, jako ta umělá inteligence taky nikdy to neudělá to, co člověk, nebo takový to, možná i ta chyba je správně. To pocitový možná chybí. Přesně tak, jako ty emoce tam nejsou. I úmyslně tam udělám třeba tu chybku, když vím, že ji můžu udělat a cíleně ji udělám, tak na to můžu zase upozornit. A myslím si, že prostě ten grafik je nenahraditelný stále. A je to nejenom grafik, i muzikant živej, a tak dále. Fotograf. My jsme to vlastně, když jako byl ten velký boom toho chatu GPT, tak my jsme to vlastně prvně řešili. A říkali jsme si, že to bude stejně jako s logama z Indie. Jo, protože že spoustu lidí v tom uvidí, jako, že tady ušetří, tak si to vytvoří. Ale přesně, jak tady padlo, tak tam není to osobitý vlastně to setkávání se, jo, zrovna ten covid nám jako ukázal, že vlastně lidi si začali objednávat jídlo a tak dále, ale po tom covidu vlastně hrozně lidí zase se vrátilo do restaurace a spíš jako dokonce víc lidí než jako dřív, protože jim chyběl ten kontakt. A tady to bude podle mě, nebo myslím si, možná ne, možná se pletu, možná to bude hodně jako podobný v tom, že si prostě lidi nechají vytvořit prostě levné věci a za pár let, nebo nás se to zatím nedotýká, ale začnou se vracet k tomu kontaktu, že prostě chtějí se setkat s tím tvůrcem a nestačí jim to. Jo, my jak jsme nakousli to AI, třeba to generování obrázku a takhle, tak je fakt, že aktuálně v téhle době to vytváří ten IKEA efekt, což vlastně to znamená vlastně, že oni mají, ty zákazníci nebo ten klient má vlastně radost z toho, že si to sám naťukal a vlastně má teda ten pocit, že je to že to vlastně pomáhal vytvořit. Je to jeho dítě prostě. Že to a potom díky tomu vlastně přehlídne i ty chyby, ale postupem času si myslím, že ty chyby začnou jako ty lidi vnímat na tom AI, teda pokud se nezačne jako mnohem zlepšovat, což asi jo, tak v tomhle případě v aktuální situaci to asi bude jako míň a míň chtít přehlížet a bude jako chtít tu grafiku jako od nás a kolikrát jako se nám i teda stalo, že vlastně klient přišel, že má něco přes AI, ale že vlastně si tím není jistý a že to asi jako přes to AI jenom zkusil. Tam je otázka, do jaký míry to umí používat, protože zase, že jo, predikce prostě jsou takový, že naopak umělá inteligence prostě nahradí spoustu věcí a pokud třeba zrovna marketáci nepůjdou s dobou, tak zkrátka třeba o tu práci přijdou, protože zkrátka je potřeba se tomu jakoby věnovat, vyznat se tady v těch nových trendech a tak dál. A netýká se to určitě jenom marketáků, že jo. Tam je důležitý mít přesah, jo, protože zrovna to se týká ty vizuální identity, protože když si vezmete, že si vytvoříte jenom logo,
tak jenom logo není, to jenom jakoby jenom logo, jeden dílek vizuální identity. Takže pokud to má ten přesah, a to se týče nejenom na web, ale plácnu třeba i na vizitky, ty polepy a tak dále, třeba i trička, že jo? Nebo dám příklad, že jo? Může to být jenom i barva specifická. Toto AI podle mě není tak komplexní, aby dokázala prostě prolnout tyhle ty všechny jakoby prvky tak, aby ladily, nebo aby prostě byly propojený. Už jenom samotná typografie je hrozně jako náročný obor a když je prostě postavíte na typografii ten vizuál, tak AI to nedá prostě. Zatím. Zatím. A taky otázka, kdo s tím AI prostě pracuje, protože dneska už jsou fakt machři, kteří se tomu věnujou, že jo, a tam už je to potom asi na jiný úrovni, než zkrátka amatér, když si řekne, vygeneruju si něco přes umělou inteligenci, ale určitě. Pak už nevím, co s tím dál, že jo. Jo, přesně. A v tomhle vlastně bychom měli být ty machři potom my. Jo. Já si myslím, že pořád je důležitý ten osobní kontakt a i ta znalost AI, že jako to, ta kombinace tam bude nutná 100%, že už asi málo kdo bude pracovat bez AI. A hlavně i co se týká času, že jo, je to mnohem rychlejší, takže potom ten, kdo by pracoval pořád na sebe nebo za sebe, tak už by asi nestíhal. Ano, právě teď jsem dělal krásnou knížku a v ní právě ten člověk píše právě to, že to AI je důležité používat pro to, co člověk nechce dělat. A v čemu vlastně ušetří tu práci. Teď dám příklad, jako pokud mě baví plánovat dovolenou, tak ji přece nebudu plánovat přes AI, že jo. Hezky si prostě, že udělám pěkný večer, prostě a budu si to plánovat. Jo, ale když mám nasázet 300 vizitek, to je příklad pro 300 lidí, tak proč jí to nenechat udělat, že jo? Ale ten návrh udělám já. Jo, ale prostě ona ať udělá takovou tu, když to řeknu, dělničinu. To si myslím, že je super a jako mě to nevadí. Jo, tak ona to funguje, nebo platí takový to, že AI je dobrý pomocník, ale špatný pán. No, to je asi pravda. No, my jsme se s tím vlastně teďko setkali i na tom našem webu, protože vlastně jak tady zaznělo s tím, jako jestli to někomu veme práci, tak copywriteri jsou, myslím, jako teď první na řadě. Protože my jsme si nechali udělat u specialist nebo u profíka a jako to AI to zvládlo líp. Jo, a bohužel jako záleží, a my jsme to teda jako pánovi i jako napsali. Nicméně a to je přesně to, že jsou prostě dvě kategorie lidí. Ty, co to jako přijali a pracují s tím, naopak třeba napíšou text a nechají si to AIčkem jako projít a prostě vylepšit. A pak ty, co to striktně odmítají a jsou prostě jako ve velkým proti tomu, aby tady za ně někdo, něco, nějaká umělá inteligence jako něco tvořila. A tyhle lidi bohužel, pokud se nepřizpůsobí, tak se musí smířit s tím, že je to nahradí. No. Je pravda, určitě. Že do té umělé inteligence vlastně to, co vy tam dáte, ty vstupy, tak ona vám potom že něco vygeneruje. Ale když prostě ten jednotlivec ty vstupy třeba nějakým způsobem nerespektuje nebo má nějakou tu svoji hlavu, že si myslí, že to jakoby půjde líp, tak asi potom se nemusí potkat vlastně s tím přáním toho klienta. No, ale musí mít hlavně i to know-how, že musí vědět, na co a jak se ptát, a potom vlastně musí umět ale ty vlastně ty výstupy umět zpracovat. Ono se to nezdá, jo. Ono je to není to tak jednoduchý, jak se zdá. Právě, takže přesně ten amatér si může nechat udělat logo, ono mu to vyplivne obrázek. Jenže ten, je to obrázek, že jo. Rastrovej, to znamená, že není ve vektorech, to znamená, že nejde s ním dál pracovat a tak dále a tak dále. Takže vlastně to o ničem. Je to tak. No. Tak já mám jednu otázku. Když se vrátíme k tomu brand buildingu, tak vlastně jasně, vy pracujete pro toho klienta, ale mě zajímá ten váš vlastně osobní ten brand building v tom smyslu, že vlastně teďkon, ty jsi říkal, Davide, že jste vlastně spouštěli Facebook, zkoušeli jste teďkon i nějaký teda ty reklamy placen a tak. Jak jste vlastně doteď fungovali bez toho, ve smyslu, jak vám vlastně fungovala ta značka, vy fungujete jako hodně na referencích, nebo z vašeho pohledu vlastně ten váš marketing, jak to vlastně fungovalo doteď? On tam vlastně nebyl žádný. Takže jako fakt ty reference, takže všechno word of mouth prostě. Asi jako každý, tohle byla moje první otázka vlastně na mýho otčima, který vlastně je podnikatel už dlouho. A má jako velkou firmu a zeptal jsem se, jak funguješ, jak získáváš klienty. No na doporučení prostě. A prostě jiná cesta jako na začátku není a jako i my to bereme spíš, jako věnujeme tomu teďko hodně času, nicméně furt to je takový doplňkový, protože pořád právě tím osobním jako kontaktem, tak velké firmy určitě fungují na tom marketingu mnohem, mnohem líp, mnohem víc než my, kdy jako budeme, nebo pokud jako nebudeme časem jako větší, ale to doporučení je prostě asi jako ten základ a
o několikrát jako tyhle ty malé společnosti tím, že s náma jako jedná přímo majitel, tak se na nás i jako vyptává vyloženě. Uh-huh, jo? Uh-huh. A potom to je třeba jako jedna z věcí, která nám vlastně byla doporučena mít prostě na webu jako fotky. Protože ty lidi prostě chtějí vidět, s kým se jako setkají. Jako když tam bude jenom naše logo, původně jsme tam chtěli mít jako kresbičky, tak prostě to je jako k ničemu. No. Jo, a vlastně ten Facebook jsme vlastně ty samé fotky použili na ten Facebook. Zatím to nikoho neodradilo, což jako se trošku divím. Ale ne, určitě, já si myslím, že když za vám někdo přijde a řekne vám, hele, jsou to fajn kluci, kteří se s vámi popovídají a udělají mi tenhle ten perfektní web, který se ti líbí. Tak prostě nejlepší reklama. No, přesně tak. Takže to být vidět, zkrátka jedete přes ty osobní doporučení a vlastně doplňkově teda to zkoušíme teď, Facebook, opravdu od jo. června, od jo. června teprve, jenom fakt chviličku a uvidíme. Co se týká obsahu, máte třeba Instagram? Tvoříte nějaký obsah? Je v plánu. Mně třeba osobně se líbí takový ty tutoriály, prostě, jako, kdy prostě ukážu nějaký triček třeba v Illustratoru, všichni, wow, to je krásný a mě to zabere a můžu to natáčet jenom vlastně obrazovku a je to prostě videjčko na minutu, to si myslím, to mě by se osobně líbilo. To by se mi taky líbilo. Pořád hledám nějaký tutoriály na Illustrator právě. Já jsem učil soukromně a tak dále, takže prostě ono ukázat jenom absolutní základy, aby člověk se s tom zorientoval, často pomůže. A ty lidi to ocení, že jo, a stačí opravdu, jo, já musím kliknout semka. A stačí to. Zase bylo by to super pro vaši reklamu, i když ji teda teď zatím nepotřebujete, tak to je dobře. Ale je to zase jako skoro na full time, protože ten content jako tvořit a přemýšlet nad tím to... No nás teď právě čeká, že vlastně tu reklamu bychom měli udělat jako video. Teď jsme to měli víceméně statický, nebo pidi animaci, zase pixelartovou, ale teď, že bychom měli i točit, což bude... Je to v plánu, sepisuju si jako spoustu nápadů a tam jako my jsme se jako nevědomky, nebo jako vědomky omezili tou mluvou, to je první věc, to když jako budeme mluvit do videa, tak nám asi jako lidi úplně se nepoženou. Nicméně... Jako ze středověký krčmy, no, pardon. Jedna z těch myšlenek, co vlastně, to tady ještě nezaznělo, tak my jsme velký fanovci Monty Pythonu a Svatýho Grále. A jako tenhle ten styl teďko, máme jako, s tím mám jako rozepsaných spoustu jako nápadů a jako jsme dostali jako dost podnětů, co by jako bylo dobrý. On to prostě ten nás jako nejvíc překvapilo, když jsme se teďko jako setkávali s Kubou, který nám vlastně dělá tu reklamu a který nám vlastně pomáhá, tak vlastně, že ty obyčejný videa točený na telefon, tak fungují nejlíp. A jsou hrozný, to často řeknu, a to funguje. To funguje. Já jsem říkal, to není možný, no, takže možná zkusíme něco takového, že to bude trošku surový, myšleno, jo, že to bude vyumělkovaný, je to možná, tam spíš to bude muset být o tom vtipu, možná spojíme nějaký ty RPGčka právě, jako hraní dračáku, nebo něco takového, nějakou hlášku, nevím, jo. Prostě mně se třeba líbí hrozně reklamy na cool, jak jsou vždycky takový ty na ty pořady, tak možná třeba i v tom smyslu a pixel art, Bůh ví. No tak to jsme zvědaví teda. Ještě by mě zajímalo, jaký jsou vaše plány do budoucna? Jestli se chystáte rozšiřovat tým, nebo jestli vám to takhle expandovat, nebo jestli vám to takhle vyhovuje ve třech, stíháte to všechno? Protože zase, když budete mít víc zakázek, tak asi ta práce nebude moc být takhle osobní, jak jste zvyklí. A to by možná právě ztratilo to kouzlo, nevím. No, právě. To zatím jako se přiznám, že takhle daleko zatím jsme nepřemýšleli, nebo já teda ne. zatím jsme nad tím úplně jako neuvažovali, protože úplně nevím, jak skloubit tu spolupráci s těma ostatníma vlastně jako podnikatelama, protože... Jako už tady byl jako nápad nebo jako myšlenka jít do toho podniku, do toho SROčka, ale co si budem, ono zrovna třeba to naše podnikání má nulový náklady, kromě času. To jo, tak. Takže vlastně to nedávalo nám smysl
A i ta spolupráce takhle, ono spoustu těch podnikatelů, těch jako profíků přes ty jiný obory, přes to SEO, přes ten marketing, tak jim to taky vyhovuje, nebo respektive oni jsou docela jako rádi tím, že oni jsou zmíněni, oni jako zase získají další jako zakázky, jo, a tím, že prostě oslovujeme tenhle druh zákazníků, tak to funguje i jim, funguje to i nám. A jako zatím je ta spokojenost na jako v obou frontách, nebo všech třech. A uvidíme, no, co jako přinese to podnikání dál, ale zatím nám to takhle vyhovuje a zatím asi chceme zůstat takhle v uvozovkách malý. Tak to možná se nebudeme rozrůstat myšlenou jako v rámci Pixelotu, ale možná toho týmu nebo těch lidí jako okolo. Spolupracovníků nebo prostě těch lidí, kteří můžou nabídnout něco, co my nedokážeme, tak to 100% bude fajn, že jo, jako nabízet další jako služby, například, kdyby někdo měl točit ty videa, super, že jo, to bude jako, to budeme rádi, ale jako, je že super, by, no. Že jako by ten Pixel, jako ten, já nevím, jak to říct, ten střed, nebo, nebo tak to asi rozšiřovat nebudem, takhle jsme ve třech, to si jakoby v tuhle chvíli vystačíme. A možná ty lidi právě mají rádi tu svobodu. Jo, že nejsou vázaný, mě třeba já jsem začal podnikat právě kvůli tomu, abych jako byl svobodný, jo? Nebo jako abych si mohl říct, co chci, nebo naopak, co nechci. Chtěla jsem říct, že to je velká výhoda v tom, že jste flexibilní vlastně a není přesně vás nikdo vázaný. A když by nás poslouchal někdo, kdo třeba by se k vám chtěl přidat, tak jaký musí být, nebo co pro to musí udělat? Stačí prostě, že si řeknu, jsem marketák nebo spravuju sociální sítě a chci spolupracovat s Pixelotem, tak vám tak zavolám, nebo jak je to? No tak určitě. Pošle nám holuba. Pošle nám holuba. To jsem četla na webu. A se CVčkem nebo s nějakýma referencema. Já si myslím, že tohle je asi úplně jedno, protože já se přiznám, že třeba... Může to být i student třeba? Určitě. Já si myslím, že tam zásadní roli hraje to, jestli to umí, to, co dělá. Já si myslím, že nemusí na to být ani studovaný, nemusí jako mít ani jako CVčko nějaký úplně dokonalý, je to si myslím úplně jedno. Pokud je spolehlivý a umí to, tak to asi je to nejdůležitější. Jo, hlavně prostě kreativní, aby byl ten člověk. Jo, ta kreativita prostě v tom našem případě, už jsme tam měli lidi, kteří byli z korporátu a ten korporát většinou tu kreativitu zabije. Přišli vysátí. Ale zároveň by měl být, jako, nechci říct vyloženě zkušený, ale jako praktický, jo, protože ono být jenom kreativní nestačí. Ono jako musí to být realizovatelný nakonec, jo, protože já si můžu vymyslet cokoliv, ale nebude to, dejme tomu, prodávat. Tak to je taky smutný. Určitě. Blbý, no. Blbý. Mám ještě jednu otázku ohledně teda Pixelotu. A kdybych byla klient, malá podnikatelka, tak a chtěla bych teda kompletní balíček, co se týká teda nějaký vizuální identity webu, kolik bych si tak měla připravit peněz? Jo, no, to je... Přibližně. Vím, že to je individuální. Nějaký rozsah, nějaký rozmezí. Je to, my jsme si jako tu cenotvorbu jsme spravovali dlouho a aktuálně nám to, asi to můžu říct skoro přesně, zatím nám to jako vychází, že takový ty prezenční weby, který má nějaký e-mailový formulář, vychází někde mezi 40-45 tisíci od nás. Bez DPH, teda my nejsme pláci. Nejsme pláci zatím. A tak nějaká ta vizuální identita s malým logomanuálem, aby ten člověk jako měl představu o těch barvách, o těch fontech, tak jsme si teďko nastavili na 15 až 20 tisíc. Takže do těch 100 tisíc se vejde a to si myslím, že je zrovna taky takový benefit, protože to se u velkých firm nikdo jako nevejde. To se vejdete sotva s tím logem. Právě tam šlo o to, aby jsme nebyli, když to řeknu možná ošklivě, moc levný. Jo, protože my si toho našeho času vážíme. No. My tomu věnujeme dost času a proto ten čas musí být zaplacený. No, ale zároveň to musí být vidět, nebo je potom ve finále vidět. A mělo by to být asi trošku rentabilní, že jo? No, neděláme to. No, jste na volný noze, takže ty složenky nepočká. Jo, přesně tak. Jak dlouho cca spolupráce trvá? Máte takhle nějakou jako přibližnou, to opravdu záleží, protože čas. Někdy ten web může trvat docela dlouho, než se vyrobí. I jako myšlenou, protože... Určitě, než se shodnou obě přesně strany. Přesně tak, ano. A někdy ta spolupráce potom může i trvat, protože ten zákazník je spokojený, řekne, já chci další, třeba i pod weby, nebo weby další, jo. Že jo, ten zrovna
no to teď nebudu jmenovat ani, ale prostě je několik jako firm, který prostě se nechali těch webů udělat i víc, protože byli spokojení. Takže ta spolupráce potom je dlouhodobější. Tak my bychom byli rádi, kdyby to byla dlouhodobější, že? Protože přece on člověk to vytvářel, je na toho člověka naladěný a ví jak pokračovat. Takže to si myslím, že je docela zásadní. Ono potom, když to vezmete, předáte někomu, tak může vymyslet něco skvělýho taky, ale bude to třeba úplně jiným směrem. Určitě. Tak jo. Zajímá tě ještě něco, co bychom mohli rozebrat? Vyotázkovaná. Tak, a teď naše oblíbená, nejoblíbenější otázka. Na kterou nikdo neumí odpovědět. Váš fuck up. Nějaký faux pas, fuck up, nebo... když se vám něco stalo, že jste třeba... Naštvaný zákazník, šťastný zákazník, cokoliv, co vás napadne, co by nás mohlo pobavit. To nevím, jestli úplně pobavit. Určitě jednoho takového zákazníka máme, nebudeme samozřejmě jmenovat, ale zákazník, jeho vlastně podnikání bylo nebo je jako v hnojivách a pán žádal, aby na webovkách byly exkrementy. A bylo jich tam jako, protože to je v zásadě jako to hlavní. A to není jako na tom v zásadě to, ne, že bychom to odmítli, tam jako byla ta spolupráce už složitější jako od začátku, protože je furt jako vymýšlet nějaké věci a furt jako, že to nechce platit a takovýhle. To je asi normální, to se jako asi zažil každý jako podnikatel, ale jako bylo tam takový jako zajímavý, že pán si nechal udělat několik webů a všechny tady mělo obsahovat nějaký takovýhle, jakože nějaký takovýhle jako prvek. A měl to aspoň rozdělený, jakože třeba na bio, ovčí, kozí. Jo, měl to vlastně... Jaký bude na webu vypadat nejlíp. Měl vlastně, že některý byly, něco bylo vlastně vyloženě hnojivo a pak vlastně z toho hnojiva dál ještě byly různý výrobky jako pro veterinární jako účely pro zvířata a jako měl fakt jako detailní fotky jako exkrementů koček, psů a tak dále. Jo? A to se nám úplně na web... Jako vyloženě fotky. To jsou zrovna kočky, psy. To jsme tam úplně dávat nechtěli. No ale samozřejmě tady jsme se spíš jako neshodli s klientem na tom, že on tam chtěl propagovat spoustu jako věcí, jak to vyrábí. A chtěl tam vlastně dávat spoustu těch vlastně na tohleto, na tu výrobu pobíral spoustu jako dotacích a takové věcí. A tam, to jsme vlastně ještě nezmiňovali, my si ty klienty hodně vybíráme i na tom, jak oni jako podnikají a fungují. A my třeba v tomhle jsme hodně jako konzervativní a tohle se nám moc nelíbí, takže my jsme jako tu práci začali jsme přemýšlet nad tím, jak to ukončíme. Nakonec to pán ukončil sám s tím, že jsme mu tam nedali ty fotky. Dali jste mu tam, nebo spíš teda nedali hovno. Nedali jsme mu tam hovno. Náhodou jeho další příběh, nevíte, jestli mu to tam někdo dal, ty hovno. Já myslím, že ten web visí vlastně, protože my vlastně, když... Je říct, hovno do podcastu, dobrý. Určitě. Vystříháme to. Ne, v žádném případě. To bych tam nechal právě. Přesně tak. My jsme tě přerušili. Jo, pardon. Jenomže ty weby vlastně furt běží s tím, že... My vlastně v rámci, když ten web vlastně tvoříme a když tam máme nějaký vlastně pluginy třetích stran, tak ty my vlastně propůjčujeme v rámci nějaký jako servisní jako služby. A samozřejmě my, když ten web jako už nespravujeme, nebo pán nám vlastně poslal do datovky vlastně, že ukončuje smlouvu, tak vlastně my ty pluginy vlastně si bereme zpátky, samozřejmě. Vypínáme a prostě. Vypnuli jsme, takže na těch webech teďko jsou jenom ty hovna. Konečně má, co chtěl. Výborný. No tak to byla skvělá historka teda. To se mi moc líbilo. To jsme tu ještě neměli. Možná to jikaře, když si příště pozveme, že budeme již mít takovýhle příběh. Vy jste mluvili o dezinsekci, tak ta určitě bude mít taky spoustu historek. No, nicméně za mě asi všechno. Skvělý. Bylo to super. Super. A doufáme, že třeba do budoucna budete sedět tady v Tech Toweru. Vlastně. Uvažujeme o tom. No. Už o tom uvidíme. V coworku nebo v kanceláři. Už jsme se ptali na recepci. Tak uvidíme. No, tak skvělý. Prohlídku jste měli? Jo, měli. Já no, už tak jo. Paráda. Takže víte všechno. Tak jo, moc vám děkujeme, ať se vám daří. Bylo to moc sympatický interview a budeme se s radostí těšit na posluchače zase příště.
Tak jo, mějte se hezky, ahoj. Ahoj. Taky, děkujem.